Na Mosteckém prvním náměstí začaly vánoční trhy a svítí vánoční strom. Kvůli vládou nařízeným opatřením proti šíření koronaviru se konají proti předešlým letem s některými omezeními. Letošní trhy budou trochu neobvyklé, bohužel situace nám to nedovoluje, a tak jsme se rozhodli udělat vánoční trhy pro Mostečany alespoň v nějaké ořezané formě, s tím si zde budou moci nakoupit tradiční vánoční sortiment. Ani tak náměstí nezeje prázdnotou, davy se ale netvoří. Nakoupit si tak můžete naprosto v klidu. V současné době tady máme 11 stánků a na základě těch vládních opatření jsme samozřejmě omezili sortiment toho prodávaného zboží. Těšit se můžete z prodeje vánočních stromků, jmelí, dekorací, farmářských výrobků či hraček. K vidění jsou dva vyřezávané dřevěné betlémy a ohrádka se zvířaty. Nyní na trzích nenaleznete tradiční věci, za kterými lidé na náměstí chodí, kouřící svařák a horké klobásky. V neděli vláda oznámila uvolnění těchto opatření, my jsme na to samozřejmě zareagovali, poptali jsme prodejce, zda stále trvá jejich zájem a připravujeme rozšířit ty současné adventní trhy z těch 11 stánků na 18, přičemž by tady měl být ten sortiment rozšířen právě na svařené víno a chceme nabídnout i nějaké občerstvení. Počítejte se systémem jídlo sebou. Otevřeno bude moci být i v neděli. Sledujeme, aby tady těch lidí nebylo příliš mnoho. Zatím se to myslím si, že daří. Vypustili jsme takové ty velké akce, jako je rozsvícení vánočního stromu nebo čertovskou show. A myslím si, že to všichni návštěvníci chápou. A i ta organizační opatření, která jsme přijali a ještě upravíme třeba rozestupy mezi stánky, tak budou v podstatě vyhovovat těm požadavkům. Děti mohou i letos posílat svá vánoční přání. Před vstupem do magistrátu stojí Ježíškova pošta. Vánoční trhy budou na prvním náměstí do 22. prosince. Otevřené jsou vždy od 10 do 18 hodin.